Zdravím vás u složitého návodu, jak nalepit samolepkou. Máme tady bílou a černou transferovou samolepku Sled Dogs. Tak pravidlo číslo 1, určitě nejdřív musíte vyloupat co nejvíc ořechů, abyste měli takhle krásně černý ruce na video, jo? Tak, pak se rozhodneme, že dáme asi určitě bílou na tenhle mobil, protože to se hodí úplně nejvíc. Tak, teď ten transfer musíme takhle odloupnout, aby zůstal na té průhledné přenosce. Tak, takhle. No, můžeme ho sloupnout vlastně celý. Chytneme, aby nám se opravdu odlouplo každý písmenko. Připevníme na místo, kde chceme mít samolepku. Postupně takhle přitlačíme, aby tam nebyla ani jedna bublinka. Tak, pořádně. Loupnem a objeví se kouzlo. Dokonalý! Sled Dogs No Skates Mobile. Kupte si ho taky na hopsej.cz.